Zdravím všichni, tady Tomplay, vítejte u dalšího videa a dneska vás vítám u dalšího videa na Jurassic World. Bez dalšího zdržování vrhneme se na to. Já si popravdě pořádně nepamatuju to, co jsme dělali poslední video, každopádně hej, budeme dál mutovat dinosaury a dávat jim divný barvy, jako třeba tady tomu citrónovýmu, já mu říkám citrónový, protože ta jeho ploutev trochu vypadá spinosaurovi, který ho můžete vidět tam, vypadá naprosto luxusně. A my budeme dělat něco podobného, akorát s ostatníma dinosaurama, ale tohle není jediný zmutovaný dinosaurus. Pokud jste neviděli zbytek této velké série, tak se rozhodně podívejte, doporučuji. Každopádně, hej. Budeme dělat něco podobného, uvidíme zase další skvělý dinosaur. Každopádně, dáme sem trochu ovečku. Podívejte se na ty animace, jak je to propracovaný. Jo, takže na této mapě si vlastně dali hodně práce a jsem rád, že ji můžu natáčet. Já vím, že to nebyla nejsledovanější série na mém kanále, ale ej, i tak mě to baví, takže to natáčím a některý lidi to taky bavilo, takže ej. Bez dalšího zdržování vrhneme se na to. Teďka dosprintuju do naší laboratoře. A proč vlastně sprintovat? Musíme si nabít kuš, kdyby náhodou nějaký dinosaur chtěl zdrát. Půjdeme do laboratoře a pojďme se podívat, jaké dinosaury jsme ještě nějak nezmutovali. Tady jsou různý mutanti, na ty se taky můžete podívat na ten díl, kde jsme všechny mutovali a vlastně zkoumali, jak vypadají a tak. A tyhle všechny vajíčka jsou dinosaury, které jsme udělali. Takže rozhodně se podívejte. Víte co? Uděláme dalšího velociraptora. Je, když teďka nemám pořádně... Nebo nějakého velociraptora radši, protože na ty mám ohradu momentálně volnou. Uděláme stegosaura, zkusíme cuttlefish anebo tree frog. Tady máme cuttlefish, takže to vezmeme. Potřebujeme jenom jednu. A zbytek si můžeme vzít karnosaura. Tady si vezmu 1, 2, 3, 4 tyhle. A dvě tyhle. Tak a ještě si vezmeme stygomolucha, teda sorry za karnosaura, budeme actually mutovat stygomolucha. Tady je. Každopádně o toho potřebujeme jenom dvě, takže... Ok, máme všechno, co potřebujeme, takže teďka se vrhneme do mutování dinosauru. Tak a cuttlefish teďka smutujem do jedné červený a počkám, než se nám domutuje tahle. Na chvíli už by to mělo být. Mimochodem máme tady naší žovku, to je pejsek, kterého jsem založil před nějakou dobou. A ano, takhle se budou jmenovat všichni mý psy. Protože, možná to nevíte, ale... Já už jsem to říkal v jednom videu, ale nejspíš toho neviděli. Že žuvka je jeden pejsek, který jsem byl moc rád, ale už se prostě nevidíme, tak jenom na památku. Nic jako hlubšího. Každopádně. Vrhneme se do další, jak to říct, dalšího mutování. To je, díl uděláme víc dinosaurů než jeden, takže rozhodně tady u tohle dílu zůstaňte. Každopádně teď spojíme to DNA, aby jsme dostali embryo. A funguje to, super, doufajme, že to je ten dinosaurus, kterého nemáme. Tak, a teďka počkáme, než se nám udělá vajíčko, než se nám spíš inkubátor.
zahřeje a uděláme v něm vajíčko. I neptejte se mě, jaký smysl to dává, já to sám nevím. Ale takhle to prostě na téhle mapě funguje, je to docela proprost. Pojďme se na něj podívat tady. Jak hezky vypadá. Máme připravený kuš, takže... vypadá zajímavě, ale toho už máme, takže... Hej. I tak ho odvezem. No nevadí. Vypadá to, že od Stygobolucha už máme cuttlefish. Už nám to nehlásil New Dinosaur. Pojďme se na ně podívat. Jo, tak toho máme všechny, je sorry za menší fail. Každopádně ej, aspoň se podíváme do parku a podíváme se, jaký další dinosaury máme. Tak letíme. Chtěl by to mapu do druhé ruky. Tak OK. A můžeme letět. Poletíme tam, kam pouštíme lidi na gerosféru a tam máme velkou hromadu našich bíložravců. Aby ta gerosféra byla rozmanitá, takže hej. Tady máme naše vulkány. A Indominus Rexe, takže na to pozor. Každopádně tady máme Brachiosaury a tak, a tady máme naši Gerosféru. A menší bug, že se zasekla helikoptéra, vážně. Ale zkusíme to pak. Každopádně tady máme naše dinosaury a tady je ten Sigmund. Máme Stegosaura, velkého. No tady máme ještě malý Stegosaury. Tohle je jeden z těch mutantů, podle té barvy. Chostnů. A tohle je jeden z těch úplných mutantů, nejenom barvy, ale vypadá strašně roštomilé. No tady máme Ankylosaury a tady máme svítícího Ankylosaura. Teda jo, tady máme Stegomlucha spojený s Trifrog. Máme svítícího Ankylosaura. Vypadá moc hezky. Zkusíme udělat třeba Karnosaura svítícího. Každopádně vrhneme se zpátky do helikoptéry, pokud nepoletí, tak se prostě vrátíme. Pomocí vysílačky, žádná věda velká. No a prostě použiju golfovej míček. Takže enderperla. Jup. Nastoupíme a můžeme letět? Ne. OK. Nemám rád, když se tam bug stane, ale bohužel občas se stává. OK, jdeme zpátky do laboratoře a pojďme udělat Karnosaura. Jenom zkontroluji, jestli ho něj máme. Nemáme žádné mutace od něj, takže vrhneme se s radostí do jeho výroby. No výroby ne, ale chápete mě. Každopádně Karno. Cuttlefish tu rozhodně vyzkoušíme a... Karnosaurus by tu měl být někde. Ano, tady máme Karnosaura, náš první dinosaurus. Nebo nejsem si jistý, že v téhle sérii, to nejspíš ne. Ale když jsem tuhle mapu hrál poprvé, a tak to bylo krátce potom, co vyšla. Tak to byl první dinosaurus, kterého jsem na téhle mapě kdy udělal. Takže hej. Každopádně. Dáme tady Cuttlefish DNA dělá, dáme tady Karnosauří DNA. Tak, za chvíli bude ta Cuttlefish hotová. Budeme mít extraktované DNA, které můžeme použít.
Tak, extrakt Serena je úspěšná. Co tady? Tady taky. A teď extraktujeme to lade a... Každopádně, je to vážně hodně propracovaný, všechny ty obrazy, bloky. Super vajíčka. Ale to proč to je... Není proč, tady jsme máme dokonce i vodní dinosaury, co kdybychom se na ně podívali. Jo, mám takový pocit, že bychom se mohli podívat na vodní dinosaury, ale musíme nejdřív udělat toho dinosaura. Tak, máme ho a teďka to spojíme do embrya. A funguje to super, takže teďka to děláme v inkubátoru. Chvíle počkáme. A hotovo. OK. A teďka to můžeme vyzkoušet. A musíme být připraveni ho stejzrovat. A hezký modrý, má 3 odstíny modrý, jak se tak na ní dívám. Je podobný trochu barvama tomu ankylosaurovi, ale ten má trochu jiný odstíny modrý. Ten ankylosaurus, jak jste mohli vidět, byl trochu tmavší, ale to nevadí, rozhodně. Je to hezký dinosaurus, takže teďka se vrhneme na střechu. Nejdřív se podíváme na vodního dinosaura a pak tohle dáme do klesa. A vezmeme si novou helikoptéru. No a vrhneme se do toho. Oni jsou docela blízko k sobě, takže to můžeme rovnou propojit. Karnosauři jsou tady a vodní dinosauři. A tady máme dalšího modrého mutanta. Jsou tady vodní dinosauři. Vypadá moc hezky tady ten modrý. Vidíte ho? Prostě hej. Další zmodovaný dinosaurus, to jsme udělali jiný díl, takže na to se taky můžete podívat. Ale máme tady jednoho úplného mutanta a jednoho dinosaura, nebo rybu z doby dinosaur, která doopravdy žila. Hele, je tam dole ten mutant, právě na něj ukazuju, ale ty ryby nejspíš už umřely na stáří. Ne, to je otravný. A ano, dinosauři tu umírají na stáří. Tady je ten mutant, come on. Vidíte ho? Je rozhodně zajímavý kousek. A tudy. Nebo ne. A ok, radši vyplaveme nahoru, dřív než se udusíme. Ale on je tady východ, nebojte se. A tady už ho vidím. Neřví T-rex, on je tady poblíž T-rex a tak. Je to taková slastanina. OK, OK. Jsme vevnitř. Sice ne tou cestou, kterou jsme nejspíš měli být, ale nevadí. OK, doufám, že se vám ten dinosaur slíbil. Já pak replacenu tam toho dinosaura, který chybí, ale to bude za nějakou dobu. Každopádně to je náš jediný vodní dinosaurus. Kde je zase? No a to je jedno, vrhneme se dál. Jsme tady kvůli karnosaurovi teďka, ne kvůli tomu hlavodnímu dinosaurovi, je rozhodně zajímavé. To jsme taky dělali nějaký díl, pokud chcete vědět, jak se jmenuje, a tak já si to teďka nespomenu. Tak rozhodně se na to můžete podívat. A pokud si plánujete koupit tuhle Jurassic World mapu na Minecraft Store, tak rozhodně doporučuji, je hodně propracovaná. A jsou tady úkoly, můžete se otevřít park, jsou tady disástry, které musíte řešit. Je to zábava, je to taková minihra. Jeden youtuber dokonce řekl, že tohle je jako bez randy nejlepší Jurassic World hra, kterou kdy hrál. Páně, jo, ty karnosaury máme hned tady. Oni jsou masožraví, takže musíme se připravit. Vážně? Ty taky umřeli už? Watch. Tak ho tady znám. A už je dospělo, je hezké. A tady by měl být karnosauři. Zkontrolujeme... Jak se jmenuje? No, to jsem... Vážně?
Jo, jsou tady. To je docela málo. A je tady náš pokus. To je další z našich pokusných dinosaurů. To je Tree Frog a Cuttlefish zároveň, Dana. A vypadá docela zajímavě, ale musíme dát Carnosaury a Gallimimuse sem. Trochu nahradíme pár dinosaurů. No a 15 minut to teda ubíhá. Já se snažím mít videa dlouhý 22 minut. Maximálně tak nějak okolo 22, takže hej. Takže už nám zbývá jenom 7 minut, tak nahradíme ty dva dinosaury. OK. Aptosaurus ne, Ankylosaurus. To zrovna nehledáme, Ankylosaurus. Gallimimus, OK, máme tady Gallimimuse a Carnosaura, to jsme viděli tady. Carnosaurus. OK, od Gallimimuse si vemu rovnou několik, protože ty mají být ve stádách. Oni to naše věci pak doplní, takže je v pohodě. No já jsem na tomhle světě docela nehrál od posledního videa na tohle mapu natočený, takže to asi vysvětluje, proč některé věci tu jsou trochu jiný, ale hej. Jsem rád, že jsem se k tomuhle světu vrátil a je to super. Nejdřív půjdeme k Gallimimusům. No tady jsou, jsme je mysnuli. Je jich tady docela dost. O, hezky tady, trávičku. Tak sem dáme 3 nové přírůstky. OK, a dáme sem 2 karnosauři přírůstky tam. Ne sem, to by se tady, ty karnosauři by povraždili totálně ty Gallimimuse, ale sem. OK, střelili jsme ho. Jsem trochu zpanikařil a ta... Ne, že zpanikařil, ale tak už musíš podržet, aby jako... Musíte podržet, aby jako vystřelil. Každopádně radši zdrhneme dřív, než se tam ten probudí a totálně nás roztrhá na kusy. Jako, já jsem slon, já to nevydržím jenom. Hej, pořád. Sloni nechtějí být zraněný. Stejně jako lidi. Každopádně pojďme se podívat na nějaký různý dinosaury. Půjdeme třeba tudy. Podíváme se na T-Rexe, ty bychom měli mít 3. A menší takový secret. Nevšimnul jsem si, že by si nějaký youtuber na to všimnul a upozornil, já už jsem na to upozorňoval, ale taky jsem si to všimnul až v půlce série. Jo, máme tady Tree Frog T-Rexe, náhodného T-Rexe, který krvácel. Ten T-Rex hnědej, světle a jak má ty jizvy, tak je z jedničky. Já vím to kvůli tomu, že má právě ty jizvy. Můžete se na ní podívat, je mezi tím Tritrok, T-Rexem a tím náhodným. A pak máme svítícího T-Rexa, toho jsme udělali, vedně vypadá nádherně. Ale tenhle T-Rex je z jedničky, zkusím tam mezi ně vletět a stazerovat je všechny. Naštěstí v téhle mapě je uspat dinosaury mnohem lehčí, než v Jurassic World. Ale pořád, když se všichni probudí pak a já nebudu připravený, tak hej. Jo, vlastně, vejdeme tam vchodem radši, to bude lepší. Nechci jako blbec tam pořád lítat mezi stromama. No jo, nemusíte se předvádět. To mi trochu připomíná mého králíka, který je maskot tohoto kanálu. Každopádně ten vždycky, když něco chce, tak začne úplně naklec šíleně, hrabat, mlátit a tak. Ne, hrabat, ne mlátit, ale prostě, že něco chce, naučil se to takhle dělat. Radši nebudem otevírat tu velkou bránu, to by mohli. No tak, to moc neukážu.
Zmetku. Ajaj. OK, tohle jde mimo kontrolu, tohle jde mimo kontrolu. OK, Sirak sama si nezahrává. Chtěl jsem to trochu líp ukázat, ale všichni se na mě vrhnuli. A pomalu, ale jistě by mě totálně vyrechtěli, takže radši ne. Z toho skla to bylo vidět líp, ale hej, už máme 20 minut, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud dáte dislike, tak mi napište proč. Taky bych byl rád, kdybyste to rozšířili mezi co nejvíc lidí, aby o tom vědělo co nejvíc lidí, pokud se vám to líbí, pokud chcete být odměněni. A pokud chcete být odměňováni videí na tomto kanálu, no, každý týden by to mělo být, občas je to pár dní, je to takový nepravidelný, ale i tak si myslím, že jsou to dobrý videa. Pokud chcete být odměňováni videí na tomto kanálu, rozhodně dejte odběr a zvoneček. A uvidíme se příště. Tak, čus, a pokud jste to vydrželi, tak tady máte potlesk. A uvidíme se zase příště, tak ahoj!